Pane Vísku, my jsme spolu mluvili o politice nesčetněkrát a vy máte za to, že politika do sportu nepatří. Tedy, jestli to správně chápu, tady už politika končí. Umírají lidé, umírají 300 kilometrů od nás, je válka a tady už se nebavíme o politice, ale bavíme se o tom, že sportovci jsou prostě lidi a mají do toho, co mluvit. A představte si, že všichni sportovci Určitě u nás, v naší republice, jsou všichni proti. A najde se takový jeden politik, pan Ondráček, který souhlasí s okupací, ať tu ukrajinskou chátru vybombardou. Tak teď mě řekněte, jestli se má vyšetřovat, anebo ho za tyhle ty slova pustíme do Charkova na náměstí na půl hodiny bych to udělal úplně takhle tvrdě. Mě to úplně zarazilo a já, nezlobte se, já tenhle ten případ musím zmínit, protože i takováhle politika, i takovýhle politici u nás jsou, což je obrovská ostuda. Je to ostuda, to podepisujeme a určitě to bude mít konsekvence, ať už společenské, či právní.